Čau lidi, vítám vás u čtvrtého partu, co schovám peníze, dokud je někdo najde. Já už tady beru své kolo a předem vám říkám, že do neděle nevyjde ani jeden part, protože odjíždím na fotbalové soustředění, takže to sám omlouvám. A my už se teď přesuneme tam, kde jsme včera schovávali tu 5 korunu. OK lidi, už jsem na místě. A jak můžete vidět, tak je tu. Takže já ji takhle vezmu. A teď ještě jdeme najít rychle místo, kde ji schovat. A já vím kde, tak je sám za chvilku ozvu. Takže další penízku šoupneme tady pod to. Takhle, ať je odkrytá, ať jde hezky vidět. Tady je, no, tak jak už jsem říkal, do neděle nevyjde ani jeden pár, takže taková informace, no a uvidíme se už 5. partu, ale až v neděli. No nic, dejte like, odběr a strašně moc děkuji za 39 odběrů. Zatím čus.